Přemek Kocíla. Rudolf Beran nevinně trpěl. Táhle pásmo pošumavý sklopilo víčka očí svých, když slzy žalu pokropily, devět sil bílý jako sníh. Hořec panovský, plamen rudý, hořel u rak Veroníka a černý potok od jezera ještě dnes tiše naříká. To táhle pásmo pošumavý sklopil řasy do Doubravy, když selský odkaz odnášela stříbrná křídla Vltavy. Nevinně trpěl Rudolf Beran, nevinně trpěl žaláři a slzy žalu dále kanou té smutné zemi po tváři. Vývlen dne 17. ledna 1985. Prosím tě, tohle to by můžeš nějak poslat na mailu.